Ty toho rozhodčího! Telefonem stokrát sere, vole. To já tvoje Facebookový stránku. Vole. Jen to trá, to má cenu, vole. Já si mu dám do svýho rozáhrbu. On má pata doma teď. Boleslav. 1-0 pro hned starta. A to Slávík tam dostal namazáno. To bude na výplaty. Zajď do něj! Tam. Onda. Ne. Jo. A kurva. Kuku. Sorry. A šustím už. Šustím. Já nemůžu. Já. Tam.